Takže přistoupíme k ukázkové tvorbě fotoknihy. Fotoknihu si spustíme. Zvolíme nové album. Nějak se ho pojmenujeme, v našem případě Fokus, aby jsme se v něm později vyznali. Vybereme si odpovídající produkt. Zvolíme fotosešit, protože je krátký. Pamatujeme si, kde jsme si schovali fotky, dokumenty, to je nás, test foto. Vybereme můžeme vybrat fotku jednotlivě, tímto způsobem, anebo vše. Tak, posuneme se dál. Zde máme již přezvolené fotky, ale začneme od začátku. Použijeme si obrázek. Vybereme si v podstatě cokoliv, třeba to všechno můžeme kdykoliv jakkoliv změnit. Necháme si 8 obrázků, 8 stránek, přestože se nám to podobá, ale nám jde o ukázku, či nebudeme rozšiřovat stránky. Vybereme si jakékoliv pozadí, je to jedno, kdykoliv ho můžeme změnit. Tak. Takže máme desky, několik stránek a zadní desky. Prosím, uvědomte si, že zde je přední strana, zde je zadní strana. Všechno, co vidíte, je měnitelné. To znamená, použijeme fotku takovou třeba, sem vložíme jakýkoliv nápis. Tak, střed, zvolíme automatickou velikost, napíšeme fokus, foto. Aha. Tak, můžeme si měnit barevnost, můžeme měnit písma, můžeme měnit typy písmen. Takže funkce automatická velikost umožňuje to, že jakmile budeme měnit velikost, tak se nám bude i formátovat text. Tak se nám to třeba nelíbí, můžeme to začít měnit. To znamená, zde je pozadí, zde jsou naše fotky, které jsou nějakou maskou. Masku můžeme odstranit, můžeme dát jakoukoliv jinou, třeba takovou, nebo můžeme zvolit rámeček, odstraníme masku, vybereme si rámeček. Rámečku je celá rada. Nebavme se o smyslnosti či nesmyslnosti, jde o vysvětlení používání. Pozadí můžeme zvolit jakékoliv jiné, dejme tomu přírodu, můžeme dát takové pozadí, nebo můžeme naopak zvolit plnou barvu. Černá vypadá zajímavě. Vrátím se zpátky k rámečku. Použiji tento rámeček. Zde nadefinuji například šířku 0,3. Vyberu si barvu. Bílá. A rázem to vypadá takhle. Samozřejmě fotku si můžeme zmenšit. Můžeme použít celou fotku máme, nebo oříznout do rámečku. To by vypadalo takto, to je editační okno, kde s tím můžeme hýbat. My si ale fotku upravíme, že si ji zmenšíme. Takhle. Fotku si nějakým způsobem vycentrujeme, to znamená pravým tlačítkem, vystřelit na stránce, podrobně, pravým tlačítkem svisle. No a řekněme. Tu máme Ctrl+C či Ctrl+Copy, označíme si druhou fotku, vložit jinak, rám. Můžeme vytvořit stejnou velikost, to znamená označím pravou fotku, podržím tlačítko Ctrl, označím levou fotku, zde je modrá,
to je bílá tečka, to znamená modrá je řídící, bílá je měněná, vytvořit stejnou velikost, obě tentokrát opět vystředím na stránce podrobně, svisle. No a dejme tomu, že máme nějaký návrh fotografie, ale můžeme tam samozřejmě dát daleko veselější pozadí, jak jsem říkal, třeba romantiku, tam si srdíčka, můžeme změnit text na černou, můžeme tím dát cokoliv. Takže to je na vysvětlenou, jak se opraví obálka. Pojďme k samostatné fotce. Toto je návrh stránky, můžeme používat již předdefinované pro všechny návrhy, takže si vybereme nějaký návrh. Můžeme to řešit tímto způsobem. Potom jednoduchým způsobem vkládáme fotky, takto, takto, a třeba takto. Sem můžeme vložit nějaký text, co nás napadne. Jak jsem říkal, automatická velikost a můžeme měnit. Řekněme si, není to pravý ořechový. Já raději zvolím samostatnou formu. To znamená, nehodí se mi text, prostě ho smažu příkazem delete. Po označení ho smažu, zvolím ano. Fotku si zvětším, třeba tímto způsobem. Vystředím si ji, nestředím na stránce podrobně, vystředím na stránce svisle a mám. Vezmu tuto fotku, posunu s výjezdem nahoru, natáhnu a teď zmáčknu tlačítko Ctrl a označím spodní fotku. Opět modrá je šéf, bílá se mění pravým tlačítkem, vytvořit stejnou velikost, oba mám stejnou velikost, pravým tlačítkem, vyrovnat, třeba vlevo, jedno. A máme vlastní návrh. Vlastní návrh. Samozřejmě můžeme měnit rámečky, tak jak se nám to bude líbit. Třeba takto. Takto. Samozřejmě můžeme upravit pozadí. Třeba takto. A máme vlastní návrh. Stránku uložíme jako šablonu. Vysvětlím v zápětí. Jdeme na další stránku. Návrh stránky. Všechny. Naše šablony budou vždycky ty poslední, takže stáhneme je přímo dolů. A zde máme již definovanou naši vlastní šablonu. Můžeme ji tak nechat. Do ní si potom už jenom takhle dohodíme fotky. Máme jich zde málo, tak si přihodíme další fotky. Samozřejmě bychom vyšli z předchystaných fotek. Protože jich máme tady málo, tak použiju znova ty stejné. Vybereme vše. A přihodíme. Můžeme použít takový kouzelný trik, a to je, že použijeme tuto stránku, tento obrázek, velikost obrázku, nastavit jako pozadí stránky. A dáme třeba na obou stranách. A máme z vlastní fotky pozadí. Pak je to jednoduchý, vybereme si nějakou fotku, která by se nám k tomu hodila. Označíme si ji tak, jak jsme si již jednou ukázali.
Označím spodní fotku, podržím Ctrl, označím druhou fotku, vytvořím stejnou velikost, obě, nebo jak se nám to hodí. Můžeme si provést ořez. Fotku si zvedneme. Třeba tak. No, označíme si jednu, označíme si druhou, vyrovnat. Klidně na střed. No a máme další stránku. Do ní můžeme vkládat texty. To je jednoduchý. Přihodíme si text. Tady si napíšeme třeba dovolená. Nápis dám do středu. Zvolím automatickou velikost. Použiju takovou jednoduchou fintu. Zvolím bílou barvu. Všimněte si, že není vidět, ale jenom protože bílá na bílé není vidět. Tak dáme OK. Pokud použijeme vhodné pozadí, můžeme. A taky můžeme vlastně vystřelit na stránce, dejme tomu odrovně, máme jakýsi něco svého. Můžeme oživit clipartem, třeba takhle. No a vložit do clipartu nějaký text. Známým trikem použijeme. No, a můžeme si hrát dál. Pozadí, návrh, pozadí, nastavit opacitu. Opacita je průhlednost, takže můžeme zvolit průhlednost tímto způsobem, ono se nám to zesvětlí, a nebude se nám to tak žduchat, zmíchne nám obrázek, zmíchne nám fotka. Můžeme pokračovat dál, buď to použijeme návrhy, řekli jsme si, že ty naše jsou vždycky dole. A trošku si to upravíme, řekněme si, že nechceme mít tak velkou fotku, smažeme, vezmeme si tyto dvě fotky, tak si označíme, zmáčkneme Ctrl copy, vložit. Pozor na jednu věc, může se vám stát, že fotky vložíte mimo pořadí, pak je nebudete vidět. Nicméně náhled, seznam objektů, uvidíte všechno, co zde máte. Takže tím, že označím, mění se mě zde označení fotek, vidíte. Fotky můžeme přesunout. Vyrovnat. Trošky. Taktéž vyrovnat. Mršky. Vyrovnat. Vystřelit na stránce odrovně. Vystřelit na stránce odrovně. No a máme další možnosti. Samozřejmě můžeme si stránku uložit jako vlastní návrh. Stránka uložit jako šablona. A máme dvě nové šablony. Takže na dalších možnostech již máme dvě vlastní šablony a těch si můžeme udělat samozřejmě libovolné množství a je pak používat. Je to strašně jednoduchý a fotky můžeme vkládat. A tak dále. Tlačítkem můžeme zobrazit celý obrázek.
anebo naopak. Nebo naopak. V tom případě můžeme dělat výřezy, můžeme měnit fotky. Pozor na výstrahy. Žlutá výstraha, řekněme snížená kvalita, je to ještě použitelné. A tak dále. Přihrajeme si další fotky. Musíme je najít. Vybereme vše. Zobrazíme si pouze nepoužité obrázky, aby se nám to nepletlo. A pak si samozřejmě můžeme hrát s obrázkama, jak je nám líbo. Můžeme si samozřejmě vytvářet fotoknihu i tak, že obrázky budeme zvětšovat. Jak jsem říkal, vystředit na stránce, nebo můžeme i okem, záleží, jak se nám to líbí. Vložit text, nebo text můžeme odstranit i takovou jednoduchou způsob, že ho vyhodíme ven. A můžeme vložit další fotku, kterou si můžeme takhle upravit. Použijeme masky, rámečky. Tak, jak jsme se o tom bavili. Toto není vhodný rámeček. Určitě bych sem raději použil třeba takový. Můžeme si ukázat ještě takový jednoduchý trik. Jednoduchý trik je, že zvolíme, dejme tomu, černé pozadí nebo červené pozadí. A plnou barvu zvolíme červené pozadí na obou stranách. Na toto vložíme další pozadí, třeba romantika. A použijeme masku, třeba tuhle. A stane se nám takový trik, například takovou masku. Jinými slovy, máme dvě pozadí. Máme původní červené a přes něho další srdíčkové. Můžeme vložit text. Sem. A text můžeme mít nachystaný v nějakém textovém editoru, nebo si můžeme nějakou informaci ukradnout z internetu. Tenhle ten text vložíme sem. No a máme popis nějakého hradu, zámku nebo něčeho a všichni se budou divit, jak jsme ty tři, kde jsme ty vědomosti pobrali. Takže tímto způsobem si můžete vytvářet fotoknihu. Pak se fotokniha tímto způsobem objedná a
Pomáčkl jsem se, omlouvám se. Pomocí nákupního košíku se fotokniha objedná. Zde vidím náhled alba. Prosím vás, zkontrolujte si to. My opravdu nemůžeme kontrolovat všechny fotky. Prověďte si počet kopií, pokládám 1. Zde vložte název slevového portálu, dejme tomu slevomat plus číslo kuponu. Zde si vyplníte adresu, to je moje soukromá, takže to přepíšeme. Opravíme. Pokračujeme v odesílání. Prosím vás pozor na jednu věc. Zde je odesílání. Můžeme double klikem se dostat do editačního. Tímhletím způsobem vidíme odesílání alba a dokud zde neuvidíme 100%, není album odesláno. Bohužel dojde-li k předčasnému vypnutí odesílaného alba, album nám bude tvrdit, že je odeslání dokončeno, ale nebude to pravda. V podstatě dokud zde neuvidíte 100%, není to odesláno. Takže počkáme. Teprve v tomto okamžiku je objednávka odeslána a měla by být spolehlivě u nás. Takže jako další krok, samozřejmě ne hned, budete online ověřovat stav objednávky. Číslo objednávky vám vygenerovala fotokniha, máte ho zde. Zde máte všechny vaše objednávky, v našem případě je to toto číslo VL0BR a tak dále. Toto číslo, pokud vložíte do online ověření stavu objednávky, to znamená, dejte sem celé to číslo, dáte odeslat, tak se vám objeví zjištěný stav, ale prosím vás, dávejte pozor aktualizaci. Pokud datum aktualizace bude starší, než bylo odeslání, nemůžete to zde vidět. To znamená, aktualizaci provádíme my ručně a má jisté časové prodlení. Tak, pokud jste zapomněli napsat číslo voucheru, můžete ho doplnit zde a odeslat. Takže já si myslím, že to je zhruba všechno. Přeju hodně zábavy a ať se nám daří. V případě nějakých otázek směrem mě volejte, jsem jen váš.